Zdravím. Dneska se budeme věnovat filozofii Jean-Jacques Rousseau, a což byl švýcarský spisovatel, filozof, učitel, který patří do takového preromantického období, řekněme, narodil se v roce 1712, ovlivnil francouzskou revoluci, a když byste o něm chtěli říct něco banálního, tak řekněte, že usiloval o návrat k přírodě, lidská přirozenost je zkažená morálkou, protože jsme v našich novodobých dějinách uvrženi do opou konvencí a nesmyslných řádů, a lidé se rodí dobří a kazí se teprve jednou společností. To jsou takové základní teze. A teďka, když nad tím chcete víc přemýšlet, tak já se pokusím s vámi udělat tady takový úvod do toho Rousseaua. Důležité, proč to tak je, nebo proč se lidi rodí dobří a kazí je až společnost, jo? Třeba. Tak, pro Rousseaua je podstatný, že společnost, potažmo společenství v té době, a morálka jsou ekvivalentní slova, je to totéž. Vývoj společenských poměrů má rozhodující vliv na mravy, ergo. A on, když píše tu svoji knihu Discours sur l'inégalité, tak formou hypotetické rekonstrukce civilizačního vývoje se snaží ukázat, jak vznikly existující společenské poměry, včetně těch tlaků, třeba, které jsou pro ně charakteristické, a dej mu o překonání těchto stávajících poměrů. Jo? Protože člověk má být osvobozen od tlaku společnosti, která z něj dělá pouze egocentrickou bytost a naplňuje jej snahou po odplatě, a nechává upadat přirozený soucit. A překonána má být zejména nerovnost. Jo? Potom v kontra social ukazuje, že tyhle ty lepší poměry, to znamená překonání egoističnosti, překonání touhy po odplatě, obnovení přirozeného soucitu, překonání nerovnosti, jsou možný. Jo? Tom kontra social, společenská smlouva. Takže Rousseau začíná rekonstrukcí společenského vývoje. On to myslí doopravdy, on nechce dělat jenom hypotetický nástin, jo? On říká, no hele, dřívější myslitelé předpokládají, že skutečně existoval nějaký přirozený stav. Já jsem se zasekla z dobrýho důvodu, tam jde totiž o to, že Rousseau samozřejmě není jediný, kdo dělá tuto hypotetickou rekonstrukci, jak vznikla společnost. Jo? Třeba dneska máme takový diskurs, že říkáme, že dřív byli lovci a sběrači, a to takhle si představujeme tu naši původní společnost. Což je prostě taky jenom nějaká pohádka, respektive příběh, kterým, na základě kterého my si umíme vyprávět třeba nějaký směr, nebo důvody, jakým se vyvíjíme my jako lidi, jako v rámci našich jako lidských dějin, že jo, třeba. Že když řeknete, na počátku byli lovci a sběrači, tak tím už vyprávíte nějaký příběh o původu společnosti. A to neříká Rousseau, to říkám já. A Rousseau nebyl jediný, je tady třeba Locke, John Locke, je tady David Hume, John Stuart Mill, to je jedno, jakože dřív, později, tady jde o to jenom, že tyhle ty otázka, jak vznikla společnost a teorie vývoje společnosti na tady těch příkladech typu lovci a sběrači, je něco, co jako hodně frčí v tuhletu dobu a je vlastně to jako velký téma. A Rousseau to kritizuje, tyhle ty je jakoby jiný teorie než jeho, s tím, že oni, a základem této teorie je totiž je vždycky přirozený stav, to znamená, ty filozofové hledají, jak pojmenovat lidský přirozený stav. To znamená, lidský přirozený stav je, že muži jsou lovci a ženy sběrači, sběračky, by the way. A takhle se to jako rozdělilo přirozeně, jo? Nebo představy o přirozenosti. No a Rousseau říká, no ale ty představy o přirozeném stavu, který mají tyhle ty jiný filozofové, tak už předpokládají, nebo už mají nějaký rysy rozvinutých společenských podmínek, jo? Takže jsou jako blbost. A proto, a kolísají, jako kdyby mezi
vědeckou konstrukcí a historickou rekonstrukcí, jo? A teď je tady otázka, jako, jaký je ten nárok na tu realitu. A proto o tom mluvím, že Rousseau chce popsat přirozený stav takový, jako jaký skutečně mohl být, jo? Ten, co, za který pokládáme třeba lovce a sběračky situace. Jakože, no tak to jako skutečnost, že to není nějaká představa, jako, že Atlantida třeba. Jo? Takže proto Rousseau rozlišuje mezi čistým a relativním přirozeným vztahem. Čistý přirozený stav podle Jean-Jacques Rousseau je úplná absence sociálních vztahů. To znamená úplná absence komunikace. Čistý přirozený stav je ten, ve kterém je chování určováno instinkty, což údajně není idealizace. Já o tom hodně pochybuju třeba, ale tohle to jako nemá být idealizace. Jakože původní člověk je tak čistý a jedná jenom na základě instinktu. Ne. Původní člověk jedná prostě na základě instinktu, to je jeho čistý přirozený stav. Z tohohle čistého stavu se vyvinul stav primitivního společenského řádu, říká Rousseau, s prvními náznaky osobního vlastnictví, ale ještě bez dělby práce, tudíž ještě bez nějaký výraznější nerovnosti v postavení jednotlivců. Jo? Vyznačuje se prostotou, skromností, nezávislostí, můzami a spokojeností. Jo, to jsou poznámky, ale... A potřeby jednotlivců jsou omezené v tomhle tomu, jo? Potom lidé začnou vytvářet prostředky ke zlepšování svých životních podmínek v tomhle tom primitivním společenském stavu a pokládají tak základ pro pozdější společenské zlo. Rozhodující pro vývoj společenského zla je zavedení dělby práce a tím pádem zrušení původního společenství vlastnictví věci. Jo? Tím to znamená, že práce, skrz dělbu práce je potom prováděna ve společenské závislosti. To znamená, je to práce vynucená a realizuje se pouze tak, jak je umožněná soukromým vlastnictvím. Jo? A proč je to problém? Protože tohleto člověka ochuzuje nejen materiálně, ale i morálně. Soukromé vlastnictví samozřejmě podmiňuje nerovnost, protože se s ním spojuje konkurence. A tak vzniká válka, která není zapříčiněna přirozeným stavem, jak to říká například Hobbes. Já jsem předtím řekla Hume, že jo? Myslela jsem Hobbese. Ale je válka potom nevyhnutelnou součástí naší skutečnosti, když se dostaneme na určitý stupeň společenského vývoje. To znamená, opakuju jenom, Hobbes třeba byl jeden z těch, který tvrdil, že v přirozeném stavu jsou lidi ve válce. Rousseau říká, v přirozeném stavu, v čistým se lidi řídí jenom instinktama a nekomunikujou, chybí jim sociální vazba. V primitivním jsou první náznaky osobního vlastnictví, ale ještě nedochází k dělbě práce, tudíž ten společenský řád není tak rozpolcený a omezený, ty požadavky těch jednotlivců jsou omezení. A potom s dělbou práce vzniká vlastnictví věci, práce je vynucená, soukromí vlastnictví, válka, hotovo. Takže válka je vlastně patří k vyššímu stupni společenského vývoje. No. Důvod ztráty harmonie, ve který jsme byli, řekněme, dřív, spočívá v rozporu mezi faktickými podmínkama, které máme, a přirozeností člověka. Jo? Protože namísto přirozené svobody nastupuje nesvoboda jako faktická podmínka. Namísto přirozené solidarity nastupuje konkurence. A ještě je otázka, jakým způsobem by to chtěl ten Rousseau vyřešit, jestli lidem nebo silným vůdcem, jo? To ještě není v nějaký fázi třeba jeho myšlení jasný. Každopádně, vina leží na člověku samém. Proč? Protože člověk si udává povinnosti, jimiž následně dává přednost před svými přirozenými podněty. To znamená, to, co vy na sebe kladete, je často třeba bullshit, ale dáváte tomu přednost, protože to vnímáte jako povinnost, místo abyste následovali svoje přirozené podněty. A tímhletím ztrácíte přirozenou dobrotu a vaše chování se řídí něčím jiným než přirozeným právem.
Což vede k tomu, že protiklady ve společnosti se vyostřují a nakonec zůstává už jenom jedno východisko k vyřešení té extrémní nerovnosti, a to je despotický režim, který se neopírá o společenskou smlouvu, což je problém. Takže despocie potom má vyřešit tyhle ty extrémní nerovnosti, což je samozřejmě blbost. Takže z těch mas, těch lidí, si ty bohatý potom udělají ochránce svého vlastního vlastnictví. Jo? Popisuje se to, nehledejte paralely, že jo, ze skutečností, současností, takže popisuje se to potom, jako kdyby to bylo v obecném zájmu. Lidi podepíšou společenskou smlouvu, která udělá z původně uzurpovaného majetku, někdo mi něco sebral, právně garantovaný vlastnictví, nebo my jsme někomu něco sebrali a z toho se udělá právně garantovaný vlastnictví, že lidi mají pocit, že mají na něco práva, jo? Tvrdí se, že to je v obecném zájmu, bohatí si udělají z těch mast ochránce svého vlastního bohatství, no a to jsou podklady pro dokonalý podrobení nemajetných mast pod vládu majetných. A lid se takhle vlastně dost snadno dá svést na cestí a protože potom tenhle ten lid je soudce mravů a jak víme, mravy dělá společnost a společnost dělá mravy a jsme v průseru, že? To znamená, tenhle ten společenský vývoj, který my jsme se tady nastolili, nakonec vždycky vede ke zřízení despocie a tak se vlastně vrací trošičku ten úplně přirozený stav instinktivní, ve kterým vždycky platí a platilo právo silnějšího, což je přesně třeba současnost. Takže je zde bytostný rozdíl v tom, že dříve šlo o přírodní stav v jeho čistotě, ano, vládne právo silnějšího, a teď jsme zase u práva silnějšího, ale je to výsledek excesu a zkaženosti, to znamená nějaký nepřirozenosti. Jo? Tak. To je k přirozenému stavu a k vývoji společnosti. Pojem stát, další zajímavá věc. Už jsme se toho dotkli. Rousseau se snaží překonávat tyhle ty rozpory a problémy ideou společenské smlouvy. Idea společenské smlouvy, to znamená, proč se lidi dohodli tak, jak se dohodli a proč lidi akceptují to, co akceptují. Řekněme. A nebo jak se znova dohodnout na nějaký jako globální nebo nějaký třeba společenský úrovni, na nějakým třeba novým řádu. Jo? Zase, řeší to jiní autoři, neřeší to jenom Rousseau. Tak, společenská smlouva už se souvisí s tím přirozeným stavem, o kterém jsem mluvila dřív. Jsou to vlastně dva aspekty té jeho politické teorie. Je to, společenská smlouva je stejně jako přirozený stav, nějaká hypotetická konstrukce a pomocí této konstrukce má být formulovaná teorie právního řádu státu a měla by nám pomoct tahle ta společenská smlouva překonat tenhle ten rozpor mezi lidskou přirozeností a společností. A jo, už jsem si vzpomněla. Tam to se jde o to, že problém. Já to vezmu stručně radši. Proč zřizovat společenskou smlouvu, když chceme být v tom přirozeném stavu? Odpověď. Protože v tom přirozeném stavu, jako, tak jak reálně byl, že jo, ten čistý přirozený stav, vládne nerovnost, vládne právo silnějšího. To, co je na tom dobrý, je, že to je přirozený. Okay? Ale my v tom přirozeném stavu zjevně nezůstáváme, protože dochází k nějakému společenskému vývoji. Takže pokud ta naše společnost nemá být despotická, musíme si vymyslet nějakou společenskou smlouvu, ve kterém budeme vlastně vyvažovat tady ten přirozený stav toho práva silnějšího, jo? Řekněme. Tak. A teď, ano, my se tím dostáváme jakoby do problému, protože když je člověk občanem nějakého státu, tak se podřizuje právnímu řádu tohohle státu. Soudy, který potom soudí jeho činy, se taky podřizují právnímu řádu tohohle státu. A teďka jde o to, že ten právní řád, říká ten Rousseau, by neměl být nástrojem, jak si zajistit nadvládu, ale naopak je to něco, co by mělo vyrovnávat ty třídní rozpory.
a je to něco, co by mělo zdůvodňovat nějaký spravedlivý společenský řád. Jo? Smlouva, společenská smlouva je konstrukce, která ruší naší libovůli. Ano, to znamená, já nemůžu jít a právem silnějšího prostě někoho bodnout někde a sebrat mu rohlíky, protože je to špatný podle právního řádu, i když já bych si třeba myslel, že mně by se to líbilo, ale právě, že já nasleduju potom, když podepíšu tu společenskou smlouvu nějakou, jo, virtuálně, tak následuju právní, ale i morální podřízení se tomuhle právnímu řádu, protože, a to je ten point, poslouchám normy, které si stanovuju jako sám jednotlivec. To znamená, ten zákon mě nějak nepodrobuje, ale je to výraz obecný společenský vůle. To znamená, ano, já ztrácím svoji přirozenou svobodu, ve smyslu nemůžu jít a někomu ukousnout hlavu, ale získávám tím právní svobodu, protože je to výraz nějaký obecní vůle i mojí vůle. Jo? Tak. Tak. A teďka důležitý point je ten, že v momentu, kdy uzavřu společenskou smlouvu, která třeba, že budu dodržovat zákony České republiky. A směřuju, třeba se do toho narodím i, ale jakoby přijímám to tím, že podle toho konám, že jo, pokud podle toho konám nechci, jak se můžu odstěhovat, anebo nevím, se střelit do hlavy třeba. A pokud ale tato smlouva o nějaký mý podřízenosti směřuje k zániku mý svobody, tak je ospravedlnitelný udělat revoluci. Zase, tohle to je téma, jo. Je možný odstoupit od společenské smlouvy, jestliže se mi přestane líbit? Odpověď třeba u různých autorů je jiná. Někteří říkají ne, prostě jednou to podepsal, tak v tom buď, protože bla, bla, bla. A Rousseau říká, hele, svobody se člověk nesmí nikdy vzdát, pokud nechce urazit Boha, by the way. Takže pokud společenská smlouva je neplatná v případě, že existují společenské poměry, které směřují k nesvobodě. To samozřejmě platí zejména o despocii. No, takže když uzavírám společenskou smlouvu, tak podmínka je jednoduchá. Každý smluvní partner, což je vlastně každý člověk, se vzdává všech svých práv ve prospěch společenství jako celku. Protože když se dává každej celé, tak jsou podmínky pro všechny stejný. Svýma právama myslíme přirozený práva v tom prostě úplně původním stavu, jakože proč si nemůžu dělat, co chci, jo? Protože všichni se celé vzdáme a tím pádem podmínky pro všechny budou stejný. Měly by být stejný, že jo? Nepodmíněný vzdání se všech práv všech jednotlivců zaručí vlastně právní svobodu. To znamená, vzdávám se všem a tím se nevzdávám nikomu. Prostě důvěra v to, že právní řád se bude vymáhat, že jo. I na těch bohatých můžeme rozvádět konkrétní příklady ze současnosti. No. Tak, ale Rousseau jde ještě dál a říká, kromě toho se vzdám i vlastnických práv. No, teď jsem nad tím chvíli přemýšlela a nevím, jestli to mám dobře vyložit. Každopádně vím, kdyby se vás někdo ptal, že ta představa je taková, že vzdáme se všichni i vlastnických práv a převedeme to do rukou suveréna nejvyššího vlastníka a ten to zase zpátky redistribuuje na ty individuální vlastníky, čímž je tohleto individuální dispoziční vlastnictví vlastně legitimovaný. A tím pádem tahle ta nauka o společenské smlouvě vede k ospravedlnění soukromého vlastnictví, protože to soukromé vlastnictví je podmíněný zákonem, který vlastně zajišťuje ten suverén. A zajišťuje to tohleto soukromé vlastnictví jako zákonné vlastnictví. Jo? A díky, jo, myslím, že to jako dává docela smysl. Jenom k tomu neumím dát moc lepší příklady. A teďka vlastně z té společenské smlouvy vzniká sjednocená vůle, on ji říká volonté generál, která vede k tomu, že tato obecná vůle, volonté generál, je zobecnění nějakého chtění
kdy my si všichni řekneme, že cílem státu je společný blaho, a proto jej řídí tahle ta obecná vůle, která odporuje zájmu nějakých soukromníků, ale naopak vede k nějakému souhlasu, že státní blaho je možný. A z volonté generál obecního chtění se stává volonté de tous, to znamená vůle všech. A point je ten, že tahle ta vůle všech směřuje k tomu obecnímu blahu a nemůže být nesprávná, protože její správnost spočívá právě ve shodě s tím, s tou ideou toho obecního blaha. Jo? A politické rozhodnutí by měly potom tady týhletý volonté odpovídat. No, já to vemu nějak hopem, jo. Ono to tady začne trošku smrdět totiž. Hele, tady jde prostě o to, že Rousseau, jestli vám to pomůže, Rousseau odlišuje od sebe objektivní a svobodu a subjektivní, jo. Objektivní je v momentu, kdy se moje vůle shoduje s výrazem obecný vůle. To znamená, já chci to, co chtějí všichni. Blaho, jo? Všichni chcem blaho. Jo, taky velký filozofický předpoklad. Všichni chcem blaho. Já chci to, co chtějí všichni. Jsem svobodný v tomto ohledu. Objektivně svobodný. A ve vztahu, když se podřizuju k právu, je, že moje vůle se shoduje s obecnou vůlí a ta obecná vůle je vyjádřená v tom právu. Jo. Tady je totiž problém v tom, že ten suverén, který potom vládne v tom Rousseauově hypotetickém předpokladu, nutí lidi ke svobodě a nutí je k tomu se svobodně rozhodovat a nutí je k tomu jednat podle té obecní vůle. Jo. Stát je totiž definovaný tímhletím suverénem, je to jakoby právnická osoba. A tato právnická osoba, ten stát, je součet všech těch jednotlivců, to je ten národ, to jsou ty občany, to jsou ty poddaní. A ty zájmy toho suveréna, to znamená toho státu, realizovaný v té jedné právnické osobě, odpovídají těm zájmům těch poddaných. Pokud já mám pocit, že ten suverén má protikladný zájmy než já, tak se mýlím. Jo? Ten problém je totiž v tom, že tady jde o to, aby vy jste byli schopní, jo? Proč se mýlím, když mám pocit, že stát dělá něco jiného, než je moje vůle. Protože já svoji vůli musím umět podřídit té obecné vůli. A ta obecná vůle je potom vyjádřená v té právnické osobě toho suveréna. To znamená, já musím umět donutit se ke svobodě a vlastně tak, jako kdyby, řekněme, já to řeknu po svém, jako regulovat svoje chtění. Jo. Prostě musíme si umět chtít to, co chtít máme. Jakoby, jo. A no, tak. Ještě další joke, jo. Ono to totiž skoro vypadá, jako kdyby ten Rousseau obhajoval totalitarismus, protože nikdy není definovaný, co je obecný blaho, ani co by mělo být předmětem té obecné vůle, jo. Ostatně v totalitarismu, já nevím, třeba Maďarsko, nebo nechci někoho urazit, ale téma. Tak to vlastně jako by vidíme, že jo, že my děláme to, co je pro vás nejlepší a vy si musíte to uvědomit, že tohle to je to, co je pro vás nejlepší. A pokud to nechápete, tak jste idioti a půjdete do vězení, jakoby, jo? A protože ta obecná vůle nemůže být nesprávná. Ona se prostě nemůže mýlit. Je nedělitelná, nepřenosná, bla, bla, bla. Jo, k té nedělitelnosti Rousseau odmítá reprezentativní demokracii, jo? Říká, že státní národ se prostě nemůže nechat zastupovat nikým a ničím, jo. Babiš prostě nemůže zastupovat vaši vůli. Zákony mají vznikat plebiscitem, to znamená lidem. Poslanci nějaký nejsou zástupci národa, jsou to jenom nějaký zmocněnci. A každý zákon, který národ osobně neschválil, je úplně nicotný. Takže on chce přímou demokracii a imperativní mandát. Protože podle Rousseaua reprezentativní systém nelze sloučit se suverenitou.
monarchii taky nejde sloučit se suverenitou, tak jak oni mluví, tak jak jsem to vyložila teďka před chvíličkou vzhledem k té právnické osobě a tak. No a konečně úplně poslední věc, Rusova kritika kapitalismu, nebo ještě jenom poznámka, takže vidíte, ono s tím Rusovem doporučuji číst ty primární texty, ono to není úplně jednoznačný, já ho třeba osobně moc vlastně vůbec nemusím. A myslím si, že to je dost zvláštní člověk. Takže ale učí se a proto vlastně o tom dneska mluvím, proto to rozvíjím, protože Ruso bývá vykládaný jako člověk, který obhajuje tu přirozenost a svobodu, já nevím co. A ono to vlastně asi úplně není jaká sranda. No, ale moje oblíbená kritika kapitalismu, Ruso 1712, nebo kdy se narodil, odmítá techniku. 1712, jo? Víme, kde jsme. Odmítá techniku, odmítá průmysl, je pro rozsáhlý omezení oběhu peněz, odsuzuje luxus a odmítá všechny potřeby, které se nezakládají bezprostředně na instinktech a na půdech. To znamená, uspokojování potřeb činí lidi šťastnými, ale tohleto štěstí končí s produkcí, která je založená na dělbě práce, vlastnictví se začíná chovat jako moc a díky vlastně vzniku právních institucí se z toho stalo neodvolatelné právo jako místo, kde nás uzurpujou. Jo? Prostě Keller má právo na to být miliardář a my tý představě věříme. Samozřejmě, že nemá, že jo? Ale my tomu věříme, protože máme pocit, že si to jako vydobil nebo něco takového uznáváme. Tenhle ten systém z nějakého zvláštního důvodu. A přesně takhle, ale se potom z faktického vlastnictví stává vlastnictví soukromí, který má potom tady tenhle ten institucionální charakter. A proto je pro Rousseaua stav nerovnosti nepřirozený. Proto se chce vrátit k přirozeným potřebám. A ekonomie má být jenom prostředek, jak se stát vlastně nezávislým na osudu. Což je krásný trošku, ne? Jak nebyt ve vleku těch podmínek, do kterých jsem se narodil. A takže osvobodit se od osudu a vlastnictvím potažmo jenom uspokojovat nutné potřeby. To je ten point. Vždycky jde o Afriku. Hmm.